Nevzhledné fasády historických domů na Starém náměstí si mohou nechat jejich majitelé opravit díky dotacím z rozpočtu města. Programu přímé finanční podpory na obnovu objektů schválili zastupitelé na svém loňském posledním jednání zastupitelstva. Cílem programu je přispět ke zlepšení vzhledu Starého města a zachování památkových hodnot jednotlivých objektů. Dotace se nevztahuje na zateplování domů, osazení oken, dveří a podobně. Příjemcem finanční pomoci může být každý občan České republiky starší 18 let, který je vlastníkem nebo spoluvlastníkem objektu. Podrobnější informace k finanční podpoře na obnovu objektů jsou dostupné na stránkách města.